Musíme si už pořídit pásy. No, pane bože, to ne. Klid, zas toho robota štípne, zneškodní. Boldy zabije dva větší roboty a vrátí se domů. Sklapni o ty si. Obdržel mimořádnou zprávu. U McKinnonovy letecké základny byla zaznamenána automobilová honička. Doprava, doprava! Když to auto ujede, tak ti osobně urvu hlavu. Pane bože! Mám všechno pod kontrolou. Charlie! Mami? Okamžitě s tím autem zastav! To, co provádíš, je příšerně nebezpečný! Musíte odsud pryč, mami, jeďte! Sakra! Mami, musíš mi věřit, prosím! Charlie, musíme jí pomoct. Držte se. Bože můj, vrůme! Ne! Padej z cesty! Pane bože, co to děláš? To jsem viděl v Miami Vice. Sakra! Klid, klid, zvládnu to, zvládnu to! Zvládnu to! Zvládnu to! Všichni celý. Rone, máme v autě dítě. Zachraňoval jsem to druhý dítě. Co jsem měl? Bylo to buď a nebo. Otisi? Otisi, co ti je? Co je? To bylo neskutečný.